Při posledním přeskoku v Greifenburgu se nejspíš potkala údolka se základním větrem. Kousek před koncem mi to klaplo. Na svah jsem se i tak napojil a trojúhelník uzavřel. Schneider nám na SIF dal zdánlivě jednoduchý úkol. Udělat 2 protisměrné 360, ale na čas. Měl jsem radost, když se mi to povedlo. V Liaku jsem odstartoval s kravatou. Zkoušel jsem brzdu, stabilo, pak negativku, ale nakonec jsem s tím vytočil a vydal to až stabilem po klapnutí křídla. V Asánu jsem chtěl letět s Jančou, ale tam mi bohužel uletěla. Tak mi pak aspoň fandila. A kde seš ty, Janičko? K Essenu jsem se na půjčeném křídle chtěl vrátit co nejblíž k lanovce, abych ho mohl včas vrátit. Proletěl jsem u toho nízko nad zemí a uletěl skoro další kilometr. V Liaku jsem včas přestal točit a vydal se ke kraji mraku. Na speedu jsem pak stoupal snad nejdýl, co se mi kdy stalo. Většinu sezóny jsem odlítal na summitu. V Reifenburgu jsem dosahoval k velké šikmé skále, které se dal točit parádní stoupák. Na cukráku jsem si přitáhl křídlo a zmateným mácháním ručičkama jsem si ho uvedl do deep stolu. V Asánu jsem si při přeletu našel čas si zblízka prohlídnout památník. Při klidné podvečerní svahůvce na cukráku jsem nahrál vzkaz svým fanouškům. Lajkujte, odebírejte, notifikujte a hlavně komentujte. Díky! V Liaku jsem si troufl nad náhorní plošinu za hranou, kde jsem našel parádní stoupák, který jsem ani nemusel dostředěvat. Při odletu z cukráku měly jednotlivé masy vzduchu různou vlhkost, takže se dalo vytočit až nad základny. Vedle mraku jsem pak pěkně dlouho letěl.
Kromě lítání mám vlastně už jen jeden koníček, motokáry. Na Tenerife se mi to podařilo dostat do jednoho záběru. Při návratu před hranu na cukráku mi to na plném speedu klaplo. A reakce mě v zásadě potěšila. Tak pojď. Klapně jednu stranu poráku a druhou pod prdel, tak a drží tam. A tohle je klukama obdivovaná figura Crazy Chicken. Až budeš tak běžet. Na SIV si pro mě Schneiby nachystal pár překvapení, mimo jiné i figuru Crazy Chicken. To je píčovina, co? Při lítání po SIV jsem si ji zkusil i sám, ale moc se nepovedla. Kravatu jsem vyřešil negativkou. V Riachu jsem během 3 dní doletěl 3krát k anténám na konci hrany a 2krát vyhnil na posledním přeskoku. Poslední den se konečně zadařilo. Přeskok vyžadoval hodně trpělivosti i odvahy. Ten přeskok byl šílený. Nejdřív to chtělo opravdu velkou dávku trpělivosti u té hrany, protože tam vůbec nic nechodilo, přesně nějaká půlka, jednička, dostupy 16, 17, s tím jsem to zkoušel včera skočit, vůbec to nešlo. Takže jsem tam hodinu šudlal, co šlo. Nakonec jsem si vymodlil asi dvojkový stoupák, který mě metřík po metříku dostal do 1980. Pak jsem udělal odvážný rozhodnutí, jsem neletěl tentokrát vedle takový té skály, co tam je, ale zkusil jsem letět horem, to mi poradil tak. Což jsem teda nedoletěl úplně horem a musel pak jsem to oblítat, ale nakonec to vyšlo nad tu skálu. Myslím, že to byla dobrá stopa. Na SIV jsem si vyzkoušel full stall z rotace v negativce. Přesně proto si chci full stall pořádně natrénovat. Jako výjezd z neletových konfigurací křídla. Při točení ve více lidech většinou skončím kousek za pilotem přede mnou. A Sáno mi tandem pilot ukázal, jak se točí malé kroužky. Měl jsem co dělat, abych mu stačil. V Praze se mi podařilo doletět až k Lochkovskému tunelu. Podle X-Contestu se to povedlo jen 2 paraglidistům, je navíc ne z blízké Staňkovky, ale z o 5 km vzdálenějšího Karlíka. Byl ten pohled, když letím na kraji mraku, před mnou se dělá chmurka a já se rozhoduji, jestli ji proletět nebo už radši obletět. Když se pořádně soustředím, tak už mi pomalu začínají ty výkopy.
Na rané jsem odstartoval jako první a ostatním dělal chrousta. Ze země na mě někdo volal a teprve později jsem se dozvěděl, že to byl samotný král Karel. O chvíli později už jsme spolu točili stoupák. Ten den jsem měl víc štěstí a přeletěl jsem ho, z čehož bylo velké pozdvižení. Když netočím, tak většinou vidím i notifikace zpráv, které píšou ostatní piloti do skupiny. Někdy na ně mám zapotřebí i reagovat. Jaký brána podmínky, tohle je úplně na zevničož to nejlepší, koukejte, vazat do vzduchu. Se Schneibem jsem se na SIV domluvil, že mi kdykoliv během letu může říct full stall teď. Tak a teď hned říkám full stall, teď hned full stall. Jednou mi ruce sjeli pod zadek, ještě než stihl doříct slovo full stall. A bude ven, co nejrychleji ven. Kontrast šedého mraku a sitě modrozeleného pozadí v Greifenburgu mě uchvátil. Na Tenerife jsem neodhadl směr větru a zaletěl do velmi turbulentního údolí. Letěl jsem jen s půlkou speedu, ale i tak byl klapanec pěkně ostrý. V Gessenu jsem v chmůrce za jiným pilotem viděl vzdušný vír, který vzniká za křídlem.